tady Ariel a vítám vás u druhého dílu z první epizody Starship Legacy Tajemství duchů na koních. A dneska budeme pokračovat, kde jsme minule skončili, což je myslím úroveň 2, myslím. Lis naplněná dojmy z prvního dne ve škole se Lisa odhodlá a zajde do stáji v Jorviku. Vzpomínky na jízdu na koni jsou matné v porovnání se vzpomínkou na to, jak spadla a zranila se. Lisa se zhluboka nadechne a vykročí ke stajím, aby vrátila klíče Lindě. Jo, druhá úroveň se jmenuje stáje v Jorviku. OK. Tak dobře. Takže tohle zůstaje v Jorviku, to je ale místo. Musím najít Lindu, která mi dnes opravdu pomohla a vrátit jí klíče. Dobrá, tak jo, jdeme vrátit Lindě klíče, každopádně já. Ještě než budeme vrátit Lindě klíče. Sakra, to je tak zvláštní, to ovládat ve sládé a běhat mezi tím. Nejsem zvyklá ovládat hru VSAD a shiftem běhat. Já se tady ještě rychle porozhlédnu po... Já se nemůžu, dobře. Čekej, jenom schválně zkusím. Jo, funguje to, dobrý. Jinak, když byste chtěli vědět, jak funguje tohleto ovládání toho té pravé strany, tak je to page down, page up nebo kolečkem myši. Takže já jsem to právě nevěděla. Tak teď už to vím, co se mi to bude hodit určitě. Tak dneska jako není žádná hvězdička nebo co? Ver hvězdička? No já chci hvězdičku. To je za hovadina? Já vím, že to zdržilo, ale já chci svoji hvězdičku. Hvězdička! Vidíte, našla jsem ji, přece jen je hvězda. Já jsem předtím našla jenom 3 hvězdičky, jo? Já jsem myslím, že v každý úrovni jsou jen 3 hvězdičky, ne? Nebo 4, nebo kolik. Tady je taky hvězdička. Nevím, kolik může být v každý úrovni hvězdiček, ale tak jako tady asi nic už nebude. Já nevím, já myslím, že každý v úrovni je asi... Ahoj, se rád tě tady vidím, pomáhám panu Hermanovi, přidělávám si. Přidělávám si, ježišmarja, nevím mluvit. Přivydělávám si. No, každopádně, necháme kecání kecáním a jdeme na hlavní story. Do píči jsem to překlikla. To je přesně to, co nenávidím, vydržte. Já jsem si to pro jistotu natočila, takže... Já jsem omylem překlikla ten dialog s no. Tak moment. Khan je ten nejrychlejší kuň v okolí a chce, abychom byli zapsáni jako do piči, já nevím číst tak rychle. Já vám chci přečíst, co jako by tam řekla, než jsem to překlikla, ale já jsem úplný dement, který to prostě moc rychle překliknu, no, protože jsem dement. Khan je ten nejrychlejší kuň v okolí a chce, abychom byli zapsáni jako nejlepší jezdci pro příští soutěž. Co tady děláš, městočko? Stáje Jorviku mají čtekatelský seznam na rok dopředu, takže můžeš zapomenout, že tady s námi budeš jezdit. Sabin má pravdu, škola je bohužel plná. Ráda bych si na tebe udělal místo, ale teď to není možné. Tak, to je to, co jsem omylem překlikla. S kým mám mluvit? Wait. Podívej se po stáji a chovej se jako doma. Jestli hledáš Lindu, můžeš zkusit stáje, protože pomáhá sepisovat zásoby a potřeby.
Malá červená jezdící čepice, nechoď mě nebo Kánovi do cesty. Ty svině, já ti dám taková malá jezdící čepice, že ti bude špatně, vole. Flaknu ti jednu. Dobře, jdeme do stáje. A tady se chci podívat zdali tu... A tu hvězdička, tu hvězdička, tu hvězdička, moje hvězdička, ňam. Mám hvězdičku, jsem spokojený tvor. Tak, a musím klikat fakt pomalu, protože tahle hra je extrémně citlivá. Tohle je opravdu tragické, takový skvělý kuň, ale něco s ním není v pořádku. Co je s ním? Jmenuje se Starshine, má to být nejrychlejší kuň, má být nejrychlejším koním v Jorviku, ale vypadá to, že ztratil vůli. Nejí, nepije, nedovolí nikomu, aby se k němu přiblížil. Je to opravdu špatné, asi ho budeme muset porazit. Prosím? Jak jako porazit? Ne. Dobře. Kdo jsi? A zase jsem to překlikla. Do prdele. To je přesně to, co nesnáším. Takže, moment, já musím zase počkat, ještě momentík. Já vám chci přečíst, co jsem překlikla, protože jsem úplný dement, který zapomíná, že tady to funguje úplně jinak. Tady je ta citlivost toho klikání úplně extrémní, tady stačí kliknout ty vole s středním tlačítkem a jste v prdeli, vole. A to celý jde jak v hajzlu. Kdo jsi? Kdo to řekl? Halo? Pojď blíž ke stání, jsem tady ve tmě. Starshine, jsi tak krásný, ale jak to, že tě slyším v hlavě? Nevím, děvče, ale taky ti rozumím, je to strašidelné, prosím, pomoz mi. Něco zevnitř mě ničí, temná síla, nevím co to je, ale jsem si jistý, že bych mohl zase jezdit, když mi někdo jako ty pomůže. Co je tohle, jak to, že může rozumět tomu, co po mně ten kuň Starshine chce, musím mu pomoci, musím mluvit s Hermanem teď. Dobrý. To je to, co jsem překlikla. Já se omlouvám, já tady ta hra má úplně debilní citlivost. Že jsem si to natočila. Takže musíme si promluvit s Lindou. Ahoj Liso, ráda tě tady vidím. Nevěděla jsem, že se zajímáš o jízdu na koni, na to, to jasně, že jo. Vlastně jsem sem přišla vrátit ti klíče, moc děkuji, že jsi mi dnes pomohla. Ale myslím, že Sabin tě nemá ráda, nepovědej. Jo, nevím, jaký má problém, trochu jí podezřívám, že ukradla moje klíče a dala svůj telefon do mojí skřínky, aby mě dostala do problémů. Neznám jí, ale nepřekvapilo mi mě to. Poslouchej, musím si stáčet na do výběhu a dokázat, že je cený, jinak by ho mohli porazit. Problém je, že jsem už léta nejezdila a nevím, jestli to ještě umím. Neboj se, Liso, věř si a dobře to dopadne. Já se omlouvám, že třeba některé ty dialogy nevidíte, ale já jak to prostě překliknu omylem, tak to prostě nevidíte, no. Co pro tebe mohu udělat, děvče? Prosím vás, abyste dal Starshineovi a mně šanci. Všichni tady si myslí, že je k ničemu, ale já jsem si jistá, že můžu ukázat, že je stejně dobrý jako jakýkoliv jiný kůň. Něco mi říká, že bys to mohla dokázat. Jmenuješ se Lisa, jsem si jistý, že pro tebe najdeme nějaké jezdecké vybavení a vyvedeme Starshine do menší jízdárny. OK. Do prdele, já jsem to zase překlikla, kurva drát. No, prostě máme na něj nasednout. To je teď silnější, musíš mi pomoci. Zvláštní, začalo to, když se objevil ten divný pan Sense. Já jsem tam překlikla to, že vlastně on říkal, že na něj máme nasednout a pohladit ho prostě. Chudáku, vypadá to, že Starshine je hodně nervózní, ale se před osedláním ho musíš uklidnit. Myslím, že nevíš, jak se postarat o koně, ty svině, drž hubu. Neposlouchej, Liso, jenom zůstaň blízko u Starshinea a párkrát ho poplácej. OK. Přijdete s Liso ke Starshineu, Liso jako na fečnosti, levé tlačítko myši, poplácáním, několikrát opakujte. OK. Takže, jo, počkej, jsou tady. Tak, no, hodnej, já musím fakt klikat opatrně, já se omlouvám, že jsem něco z toho překlikla.
To je skvělé, Liso. Možná, že v něm je normální kůň a jen čeká na to, až se dostane ven. Zkusíme ho osedlat a uvidíme, jestli s ním budeš moci párkrát projet. Máš štěstí, měšťačko. Jsem si jistá, že budeš na zemi dřív, než stačím říct hloupá princezna. Hej, drž hubu, Sabín! Myslela jsem, že já jsem hloupá princezna. Liso, nevšímej si a pojď. Prosím, Starshine, pro dobro nás obou, nespaš se. Pokusím se, ale musíš držet toho chlapa ode mě. Je to, jako bych špatně viděl. Oh, fuck. Víte, tak Liso, umětě, že se zvolil, že tlačítka vyšší Starshine. Osedlejte, okej. Ježišmarja, já se omlouvám, že třeba některý ty dialogy, ale nevidíte, ale to je úplně. Tak, sedím na koni, co teď? Ovládejte Starshine, stisknutí V a bla bla bla, sedu se do Starshine kdykoliv, zastavit stisknutí klávesy X, sbírejte mohle na hvězdičky, OK. Dobře, jdeme, nyní nemůžu, ale já neodsed, ne, ježišmarjo. Ježišmarjo, tady je hodně, drž tlamu, já vidím, nemůžu odsedlat. Tady otočím tu kameru. Drž tlamu, já vím, že nemůže odsedlat. Já potřebuji, aby se otočila kamera jenom. Moc pěkné, seskoč z koně a pojď sem, abychom si mohli promluvit. Starší na osedláte s ním sedím pravé zločkem, že by byla blbl, když se to zastavil, okej. Okay. Takže, co pak mi chcete říct, pane? To bylo opravdu působivé, Liso. Myslím, že jste nám ty a Starshine dali lekci. Možná by byl dobrý nápad si Starshine do velké jízdárny, abychom viděli, co to opravdu dokáže. Dobře. Poklusávat je jedna věc, ale ta troska, já ti do... já ji nenávidím. Umlčte ji někdo. Troska koně není nic ve srovnání s Khanem. No. Jo? Nedělej si těžkou hlavu, Starshine, nejsem si jistá, že to pro nás dopadne dobře, to je zvláštní. Bála jsem se jezdit na koni od 7 let, ale s tebou to necítím. Liso, musím jít do knihovny, zavolám ti později, hodně štěstí ve velké jízdárně. Dobře, děkuji, Lindo. Toto je velká jízdárna. Jo, aha, já můžu hejbat jenom myší na změnu kamery, aha, to jste mi mohli říct. Toto je velká jízdárna a tady se konají soutěže. He, nejblíž k soutěži se dostaneš jako divák, takže o tom ani nesním, měšťačko. Drž tlamu, Jessica, jasně, Sabín. Pamatuj si, před skokem přesvědč, že musíš dostat Starshine do cvalu, no problému. Pokud nebude ve cvalu, překážku nepřeskočí, nepovedej. Do toho, Liso, do toho. Dobrá, jdeme na to. Takže. Nasedneme. Nyní můžete stačně nechali se s tím hlavě si vést lichý, tak hlavě se asi pomalý tu překáčku překročíte. Se zvětší rezervní se vytečky na hlavě na hlavě počíte. Okej. Já teda nejsem zvyklá jakoby hrát na VSAD, takže to bude sranda. Dobrý. Já to dávám. Já jsem malej, ale šikovnej. Opravdu to má na nás zapůsobilo. Odsedlej Starshine a přijď sem, Liso. Okej, jak se odsedlává takhle. Jsem tu. Vidím, že se stane něco špatného. Ne. Ten bílý kůň je opravdu rychlý. Drž hubu. To je fantastické, Liso. Ty a Starshine jste získali nejen místo ve škole, ale také v soutěži tento víkend. Super! A utkáš se se mnou a Khanem a potom tahle bílá kráva nebude vypadat tak rychlá. Drž tlamu, nebo ti jednu vlepím. Ups, co se děje se Starshine? Podívej, to se není. Ne. Starshine je zase velmi nervózní, ale se vypadá to, že jsi jediná, kdo ho dokáže uklidnit. Zkus ho znovu poplácat. Okej.
O ne, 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 a fuck, už je na zemi, to je skvělý. To je skvělý, tyhle fakt, už se jdou bomba. Pomoz mi, Liso, toho jsem se bál. Řekni mi, co mám dělat, starší, neudělám cokoliv. Nevím, ale cítím, že jsi jediná, kdo mě z toho dokáže dostat. Help. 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 Staršen umírá. Staršen je zraněný, pomozte mi. Odvedeme toho koně do stání a najdu veterináře, aby se na něj hned podíval. On ne. Oh fuck. Staršen umírá. Tohle je velice zvláštní, nemůže zjistit, o jaké zde je zranění. Nevidím zranění, ale je zřejmé, že kuň má bolesti. Než si mě překvapilo, Liso, možná si přistoupit ke staršenovi tak, jak jsem hodně dlouho nikoho neviděl. Co tím myslíte, pane Hermane? Říká se, že jsou určití lidé, kteří byli vybráni ke komunikaci s některými koňmi. Možná patříš takovým lidem. Říká se, že mají i další schopnosti, ok? Myslíte, že mohu pomoci staršenovi, když veterinář nemůže? Podívej se do svého nitra, Liso, možná můžeš udělat něco, co my nemůžeme. Aha, děkuju, to mi vážně pomůže. Už mi to nohu starší, nevyzkouším něco. Ok, budeme magic. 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 To bylo zvláštní, Liso, ta temnota, která mě dusí, skoro zmizela. Už to skoro máš, Liso, nevzdávej to. Magic. Me doing magic. Padí do prdele. Cítím tvoje schopnosti, Liso, ale nestačí to. Mrzí mě to, staršejne, nezvládnu to. Abych ti mohla pomoci, musím něco naučit nebo dozvědět. Také jsem cítila, že jsem byla blízko, ale jsem moc slabá. To je skvělý. Tenhle kůň nezvládne ani jednoduchou jízdu v jízdáně a s tímhle mám já a vynikající kán soutěžit. Zabijte ho, aby se z něj tahle škola už nemusela stydět. Drž! Tlamu, nebo ti... Já ti... Tu flak, je tady někdo, Hermane, řekni něco, ty vole. To nepřipadá v úvahu, Sabine. Viděl jsem skvělého koně a my se o něj postaráme. Ozvláště, když je zraněn a potřebuje pomoc. No heureka, ono to taky umí mluvit. Možná bych věděl o řešení. Jmenuji se Sands a zastupuji lidi, kteří pomáhají slabým koním. Zaplatím za toho ubohého koně dobrou cenu a vy uspíte. Ty taky drž hubu. Mrzí mě to, pane Sansi, ale toho koně neprodám ani ho nezabiju. Nyní vás musím požádat, abyste odešel. Vypadni, přesně tak, padej pryč. Dobrá, vaše náčiní je chválihodné. S Bohem, ale určitě se ještě setkám. Vypadni. Padej do hajzlu, ty svině jedna. Tak, teď. Co teď, jako, to si můžu s mnou promluvit teď. Halo. Halo. S kým teď jako mluvit, halo, asi s Hermanem, co? Já vůbec nevím. Co mám dělat? Ne, ale vážně, co mám dělat? Co mám dělat? Co mám mluvit? A já se nemůžu mluvit, a s tebou taky ne. Jo, mě zvoní telefon! Aha, já si říkám, ano, prosím. Ahoj, Liso, tady Linda. Přijď do knihovny ve škole, pracovala jsem a našla jsem zajímavé věci. Školní knihovna. Úroveň 2 splněna. Tak. Lidičky, máme dokončenou další úroveň. My si to tady uložíme. A... Tak, uložili jsme si to. A doufám, že se vám dnešní video líbilo a uvidíme se zase příště u dalšího videa z téhleté série, takže zatím čus.